to člověk může za to, že jsme zpíváme spolu. Já jsem dal první náťuk a ten to člověk to všechno vybaví. Takže? To není, ne, tam vybaví. On poznal lidi, který poznají lidi. On mě párty okolo sebe, oni se asi stretávali tajně. Ne? To poznáš polivku, jak se poví, ne? Tak. Záruka kvality. Tony, to netoč. Já se tím přijetím hodně. Jsem ti potkal. Tony. Já chci moc rád. My zpíváme. My jsme tu. Že tu máme kamarádu. Že nám to hraje pěkná zubáku, ne? On má tu hubíku někde nevymáchanou, ale... Hoši, já nechci moc mluvit. Mluvte si sami. Ona to dojde aj sám. Mluvte si sami na kameru. Tony, na to ještě husle, kupaj. Na kameru se nemluví. On to bude v kůtoch za 5 roku. Cima, tuto novou dobu v celku na hovno, jako se všechno zaznamenává, protože za nás se nic nezaznamenávalo, akorát se několik set roků ještě potom o tom vyprávěl. To bylo vždycky to vyprávění ještě lepší. To se cigáňal, teďka to máš najisto, Františku. No, to už je ta lidová slovesnost jde do žití, protože už nemůžeš nic o cigáni. To už máš prasenda, teďka si najisto a máš i Japonci a máš to najisto. A i horňáci, a i podlužáci, a i dolňáci. Ne, tak záznamy jsou všechny nahoru. No, dobré. A ti bylo dobré. Lepšího muže. Jsi svobodná nebo za nás? Svobodná.
si myslí, že Filip tě nepřitahuje. Já jsem o tím nikdy nepřemýšlel. Začínáš červenět. V čem tě Filip přitahuje? Filip, ve všem. Se na něho podívejte, kde je. Ale fakt ve všem, jak zpívá, tančí, to, co v životě dokázal a ještě dokáže. Děkuju. Děvčata, děkuju. Ještě, že je to máme.